Šrubur, Pojšer Adam z Jihlídka. Utkání Mrovčák Berna vítězil Mrovčák 10 body. Nechoď za ním, Filipe, nečekej! Filipe, nechoď za ním! Františku, zatočím trošku, nechciš, no, to je ono, ale zaber i těma rukama, dolů, dolů rukama. Pořád za sebou. Františku, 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 počkej na ně, počkej. A je ono, na zemi, na zemi, a je ono. Přetač ho, kupni si ho, kupni si ho za mě. Drž. Pořádně, kutni. Tlač prsa na zem, hlad na zem. Františku, Ando,